je to to. Si můžete všimnout, tak sklo už nebude celý blok, už to bude vlastně jen taková čtvrtka bloku, nebo půl bloku, už to prostě bude celý, má to tak s dveřma. To taky. Vlastně to tam dáte takhle a budete mít ještě takové pěkné místo a bude to vypadat prostě pěkně. A tady, jak vidíte, tak budou, že když to vlastně dáte, tak to vlastně uděláte i takhle pěkně roh, což bude pěkný. A skoro že nezměnili texturu těch skel. Vypadalo by to o mnohem. Takže se dáme. Vezmeme další obrázek je toto. Kuře, když vlastně zabijete tu slepicu, nebo co to je, zabijete a vypadne vám z toho totok. Že máte to vlastně jak se šunkou. Že když zabijete prase, tak vám vlastně vypadne synová šunka, upečete ji a máte pěkně upečenou a přidávám ji životu. Já si myslím, že to bude takhle stejný i s tím. S tím kuřetem, že když ho vlastně zabijete, tak vám vypadne syrový, když to sníte, tak vám to přidá méně životu, a když si to upečete a sníte to, tak vám to bude přidat víc životu. Tak pojďme se na další obrázek. Další obrázek je toto. To vám řeknu až u dalšího obrázku. Tak, tady, jak si můžete všimnout, tak jsou tady pěkné. Je tady, myslím, že víc hor a je tady i řeka, nebo tam vlastně už jenom moře nebo nějaký jezírka, budou tady i vlastně hory, teda hory ne, řeky, budou se vlastně také pěkně klikatit. Ale problém je v tom, že voda v nich nebude týct, bude jenom stát. A tady, jak si můžete všimnout, tak je tady vlastně i vodopád. Třeba budou i jinačí vodopády, že třeba budou už mnohem výš a bude to jako v reálu, že pěkně potečou a ono vás třeba to potáhne dolů. Tak, další obrázek je toto. Jak si můžete všimnout, jsou tady 4 nové šunky. První je normálně, teda 2 nové šunky, první tahle ta syrová. Tato, která bude padat z mrtvých zombíků, tato to... Nevím, co je, to bude asi napůl upečená. A tahle, co známe, je klasicky už upečená šunka. Ale co si myslím, že je víc zajímavější. Promiňte. Mám trochu kašel. To jsem dneska našel do školy. Takže tady vlastně vidíte, máte u toho už číslo, že vlastně jídlo se bude moc dávat do staku. Nevím, jestli se to bude moc dávat do 4, nebo do 64, nebo jenom do 16, jak si měl teda koule a klej. Takže to bude výhodný, že vždycky, když jste zabili prase a když jste zabili prase, tak jste měli najednou prase, když se vlastně zabili, tak jste měli plný inventář, masa a už vám tam nevlezli třeba nějaký potřebně, když jste šli třeba na průzkum a už se to tam třeba nevyšlo a třeba už jste měli plný životy a museli jste to sníst nebo to zahodit. Co si myslím, že bude výhodný, tak jdeme dál. Další obrázek je tedy toto, NPC vesničky. Bude to vlastně jako Millenairu, že prvně budou mít postavený dřevěné domečky a pak se budou postupně vylepšovat. Tak jak si můžete všimnout, tak tohle z cobblestoneu, tady mají sklo, mají dřevěné střechy a v podech mají mostounu. A jak jsem vám říkal, tak toto je teda ta ochumůrka. Vlastně budou tady houby, vlastně ve zvětšení ne. Toto bude normálně hnědá houba a tohle bude ta ochumůrka. Vlastně jak si můžete všimnout, tak každá má jinačí tvar. Tahle si myslím, že bude vyšší a tahle menší. Třeba z toho budete moc stavět i střechy, nebo si z toho posadit i barák. Vlastně vidíte, že kmen to má stejný, ale tvar a barvu to má úplně jinačí. Takže, co bude dobrý, ale říká se, že teďka přijdu obyvatelům těch NPC vesniček, že říká se, že se s nima nebude moc obchodovat, což je teda škoda, že by to bylo jako v Millenairu, že byste s nima pěkně obchodovali, pokecali si s nima a bylo by to dobrý. Ale prý s nima nebude to možné, že tam budou vlastně jenom tak chodit.
Další je toto. Omlouvám se za tu kvalitu, ale lepší obrázek jsem opravdu nenašel a lepší už je snad akorát v nějakým, u nějakého videa. A to už jsem ten obrázek nechtěl ukládat a hledat to video. Takže tady vlastně je vidět rozmazaný trochu 1.8. A vlastně vidíte, že už to není jako normální, když zapijete Minecraft z to menu. Takže tam vlastně, že vlastně jste tam měli to pozadí z hlíny, nebo co tam je. A teďka už budete mít krásně krajinu a ta krajina vlastně, to vlastně, vlastně poběží ta krajina, že to vlastně nebude kaslíky obrázek, ale že to normálně poběží. A bude to být normálně, jak to je, normálně single player, multiplayer, texture patch a option. Takže už to bude vypadat to pozadí líp, ne jak vypadá do teďka. Podíváme se na další obrázek. Další obrázek je toto. Jak si můžete všimnout těch lián. Jako v Jokboxu. Už to, takže to je vlastně jakoby nový blok. Liány, že když to vlastně, si myslím, že když to zničíte, tak si to budete mít udělat třeba i žebřík, že to bude vypadat líp než normální dřevěný žebřík. Takhle by to vypadalo opravdu pěkně, nebo to prostě budete tam ale moc zničit, to je jasný, ale nevím, co se, jestli se z toho bude něco kraftit, nebo nebude, nebo to bude prostě jen tak na okrasu. Tak, jdeme dál. A to už je vlastně... všechno jsem vám vlastně řekl. Takže už je to vlastně všechno. Tak, jestli se vám toto video líbilo, tak dejte odběr, lajkujte, dejte sdílet a komentujte. Já se s vámi tedy pro tento díl loučím a těším se na u dalších videí. Do té doby, zdar!